Dobrá, jsem na to, uvidíme. Hezká příběh. Had enough alone time? Because Ukon's still out there. And we've only got one lead left. Your backstabbing ass. You know what? Dozvíme, proč to udělal. Better than Prescott. I'm protecting you, goddammit! Really? Because I thought you were protecting your old pal Ukon. Old pal? If I tell you the truth, there's no going back. Povídej, povídej, už jsem začal. Long time ago, I got posted to a genetics lab. They were supposed to be curing rust lung. Oh, rust lung, to jsou jako rezavý plíce. Už to, jo, to chápu. Flashback? Instead of going after a cure, the doctors made monsters. Acer neviděl stream, Acer spoilery. Military potential, but they were feral, mindless, except one. Ukon. One chairman caused this mess, another covers it up. I wanted to parade Ukon through the capital as proof that we need real military leadership to win this war, not manicured politicians. But for now, anyone who knows the truth is at risk, including you two. Ooh. So you're saying the cog created the locust? Sounds about right. No, that's insane. Tell you what, I stashed some files at the outpost in Winlock. Go see for yourself. If this is another lie, well, believe me, Motorpool. I wish it were. Že to nejsou žádný emzáci, který někde se objevili, ale oni je vytvořili geneticky. Sid wants us to believe the cog cooked up its own worst enemy. If I'm gonna buy that, I need hard proof. Let's see if these files of his are real. Or if they're one more tall tale. Večer moc bumbal, tak ho hodili do záchytky. A je, prší. Well, Winlock has Sid written all over. Okay. Old, busted and sketchy as hell. Oh, epic. Okay. Mission's a grab and go. If Sid wasn't bullshitting, his files would be in the storehouse. That's one hell of an if. Go ahead. Moving to position. Great. Uh-oh. Got company. Uh-oh. Form up. Ne, za tři bodíky. Ale za dva. Možná bude vystřelit. Waiting orders. Pepiku, za tři Pepiku. Tady za dva, lepší za dva. A tady ti nikdo stejně nesejme. Bude dobrý. A ty bys to, kamaráde, mohl celý obejít až sem. Bylo ideální. Tak, jo, zapneme taktický tyhle ty nesmysly, jo, tři tam jsou dokonce, yep. Tak jo, Mikaela by se mohla trefit, protože pokud se trefí, tak je po nich, po všech, takže to by bylo ideální, tak to zkusíme. Což já to nestihl moc překládat, no v podstatě, Sid, ten starý byl v nějaký laborce, kde se snažili vyléčit, nějakou tu nemoc, která se jmenuje rust lung, která jako zrezivělý plíce. V podstatě s tím, že se vlastně jako nepokoušeli vyléčit, ale dělali nějaký genetický mutace nebo co a vznikly ty nepřátelé, tady ty lokusti. Původně myšleno, že to jsou nějací prostě emzáci nebo co já vím. Já úplně neznám ten příběh toho Gears, no a ten úkon je prostě uměle vytvořený
a všichni ostatní jsou prostě uměle vytvořený, ty nepřátelé, který vytvořili ty vojáci, že jo, jak je kok těm vojákům. Ahoj, jak je na tom Focus? Focus tady nebyl minulý stream, tak je tam, kde zůstal. No nádhera. Nicole, to bude risknout pro bedničku. Ona získala akci navíc, jo. No tak to je krásný, ale... Můžeme dolů. Půjdeme sem. Picked a fun place to hide his stuff, huh? Winlock's been abandoned for years. You want to stash something where no one will look? It makes sense. Tamhle jsou... To je zač. Disciple. Jo, to jsou ty s tím hnusákem, kde se plákáme, jasně. Jsem mu říkal, ať je ready. Víš to. Nebyl. Pepik to má všude za tři bodíky, což se mi nelíbí. Tak ho... Cože? Jo, okay. Takže posuneme takhle, Nikola. Bychom mohli posunout takhle, ty bys tady mohl nastavit over... No, ty bys mohl nastavit... to odrazil. To je super. Nevím, jestli to má smysl. Zase, aby mu nešli dozad. Tohle asi moc nemá smysl. To je jedno, uvidíme. Tak. No a ty mi to obejdeš. Já nechci vyčuhovat, takže půjdeme jenom sem. A pokryjeme tohle, to jenom kdyby se k nám chtěli přiblížit. Výborně. Překvapko sráči. Tak, no a my tady uděláme hezký obchvat až semhlec. Jo, tady je další šmejt. Musíme si nechat jednu akci. Aha. Hele, autoloader. Dostala autoloader. To je výborný. Tak. Ty mu napálíš jeden. Zkus druhý. Kritický zásah. Výborný. Bum. Swift akční bod dostala navíc. Ty krásu, to je masakr. Pepiku, ty se mi přesuň. Ty jí netrefíš s tímhle s tím. To je ten problém. Hele, Nicole, co Nicole? Nicole by mohl jít sem. Já nechci dávat cloak teďka hnedka. To je ten problém zase. Ty mi pokryj tohle, ať na nás vyleze ten brouk, tak ho musíme sejmout hnedka. A Nicole by mohl jít sem a taky dát toho brouka? A on ho netrefí. On, i když bych musel... já bych musel dát malou tu... Malou Overwatch. Tady by na mě viděl, tady by na mě možná neviděl. Půjdeme sem. Oh, další tady jsou. OK. Tam je žebřík, takže pokryj tohle. Vy. Výborně, ty na nás nepůjdou. Tak, no a sniperka by mohla se přesunout sem. A Overwatch Note to zde. Jo, Pepik furt. Co s Pepikem? Pepiku, ty na tu dálku jsi fakt takovej marnej, přímě. Budeš to ještě někdy hrát na hard? Ne. Ne. Bude dohráno, tak je dohráno. Nemám fakt čas hrát znova dalších 30 hodin. Nic on. Jenom kvůli tomu, abych to hrál na vyšší obtížnost. Kdybych to chtěl hrát na hard, tak to hraju hnedka. Ty to jistíš ze zádu, to je pravda, no. Čeče, nevím, protože když ti dáme sem a budeš střílet, tak je to jako k ničemu. To nic netrefíš hlavně. Kurňa, víš co, já tě nechám tady, ukončíme kolo. A zdar bazár. Jemu zrušila ten Overwatch, to je super. Zkus tohle. No to je paráda.
Nazar Tomáši. Vítej, vítej. Hej. On it. Jestli to bude fungovat, nevím. ten plyn je v dosahu, ale nic. Jako fakt? dobrý, no. Ty kráso, tak to jsem... Yep. Jsou takový akce, že jo? ...24%. To narval do té zdi před sebou. To nevadí. Pač. Hele, jedna akce, výborně, ona to trefí. Papičkej, ona to musí trefit. OK. Člověk začne dělat kraviny a hned se mu to začne portit, že? Budeme doufat, že půjde sem. Pojďme dole. A úplně sem. Ne? On šel zatím. Nevadí, to se proléčí. To je v pohodě. Tak, všechno je přebito. To se nepočítá do toho. Dobrý, výborně. Ty máš tohle 100, ty vyleč. To ještě tak dlouho. To teda. Tak otevřeme. Já jsem nikdy nepochopil, proč tyhle drátky, které má to dozal otevřít, dávají takhle dopředu, před k tomu panelu. To je jako kdybyste měli u každého zámku šperháky. Nemáte klíče? Použijte šperháky. Nepřátelé jsou tady, to jsou všechno disciples, tohle jsou klasický... to nejsou klasický, to jsou snajpři. A tady jsou granátníci. Čajs. Jo, ale já se tam úplně takhle jako rychle nedostanu. To jsem měl ukončit kolo, já jsem udělal dementně, ty krásu zase. Fakt. Nic. No jo, ty budou na pozicích. To je... Jsem měl se všema přijít k té bráně, ukončit kolo a pak ji otevřít a... Ne. Teď nemám vůbec... akce tady. Nicole. Za 3, za 2. Jenže když se sem vleze, když sem vlezeme, tak po nás půjdou ty snajpři, to je ten problém. Takže ideálně proti snajprům se dostat co nejrychleji k téhle zdi. Jenže s většinou z nich se nedostanu ani takhle. Třeba se ti vevnitř klíče, tak můžeš aspoň proháčkovat dovnitř, no, taky možnost. Ty máš dvě akce. Teď je otázka, jestli tady ještě nepočkat a nevylákat je, protože já se tam nedostanu na žádný extra dobrý pozice. Takže víte co, uděláme to úplně jednoduše. Nebo už nemá akce, OK. My prostě počkáme, uvidíme, co se bude dít. Přesně to, co minule navrhoval uši. Tak uděláme teď. Já jsem myslel, že se děje něco na jihu. Ne, neděje, jenom jsem zapomněl myš. Čau, rytíři? Rytire?
Rytíre. Vítej. Granátník. Ty snajpři jsou hnusný, no. Já jsem zvědavý, co budu dělat dál. Počkej, ne. Minu jsem tam chtěl dát. Oni na mě v podstatě jako nevidí, jo? To je tady trošku potíž. Mají potřebu na mě útočit teda. Já nejsem omezen kolama, takže to je fajn. Scout reporting in. Já můžu udělat tohle. Já můžu vystřelit na něj. Okay. A pak se zase schovat. Ale no. Tohle je sice počkej, ten má brokovnici, ten mi neublíží. Vezmeme Pepíka semhle. Už tady nastavíme nějaký. Tady je problém, když já ho jeho přesunu sem, tak tam jsou snajpři. Ty ho přišpendlej. No, uvidíme. Aby ji netrefil. OK. Ty se nepřibudou problém, až se přesunou někam víc doprostřed. Ne, tam zůstávali zakempený. OK. Ne. Ona vykoukla moc. Pepiku, já se potřebuji dostat blíž s tebou trošku, ale. Se holka nemůžeš hnout ani. Fač ten šmejt. Ona je v tom? Není v tom. OK, v tom pruhovaném. Kdyby byla v tom pruhovaném, tak by ji třeba nezasáhl. Můžeme to risknout. Můžeme se léčit, to je v pohodě. A spíš potřebuji ho dostat teďka na přední. Dostala pěkně. Thanks. A furt je to za jednu akci? Víš co? Šmejde. Začli jak? Skákat. A uvidíme. Začli nějak skákat, parchanti. Hlavně ty granátníky musíme sejmout, protože oni mají brokovnice, takže oni musí jít v podstatě na blízko k nám. Jinak jsou, nemají šanci, že? Ty snajpři jsou největší problém, ale s nima bych to pak udělal ve stylu... Tak, jedno nabití. Že prostě tam naběhneme a naházíme na ně granáty. Jednoduchý asi.
Pepiky má ještě dvě kola granáty. No, úplně nevěřím té stěně, že nás zachrání, jo, upřímně. A hlavně nezasáhneme asi ani jeho. Takže na to asi prdíme. A normálně to tady pokryjeme. Tu výbušnou střelu si necháme na později. Dobrá, a ty holka... Ty asi čekej. A sniper se přesunul. Druhý sniper se přesunul. Ten plyn i neto. OK, dobře. Pepik začíná mít trošku problémy s nábojema. 66% šance, že ho zasáhne. No, zkusíme to. Zasáhne, uvidíme. Ale zabije. Jo. To jsem jaksi potentoval. Snipři se nám začínají nemile roz... Dvě kola, šajze. Nemile rozdělovat. Dnešní dodatkové číslo je 13. Dobrá, teď už jsou tady jenom snipři, kteří po nás budou střílet a hledat úhel. Takže my se trošku... schováme. S tím, že... ten se vyhýloval proč? Nevím. Command heal, OK. Ty seš v tom furt blbě, takže ti dáme heal od něho. Padl jackpot, no. V Euro jackpotu padl jackpot. S tím bych potřeboval přebít, ale... No, co se dá dělat? Přebijeme, no. A je to vedlejší úkol, no to... Asi... S ní bych potřeboval přebít, sakra. Dobrý. Ty to asi pokryj tady, uvidíme. Jestli někdo sem vleze, tak mu to nakouříš přímo. Taky to... to nakouříš přímo do krebule brakovnicí. No jo, ty hledaj. Jep, a už nechtěj. OK. Ona má granáty připravený, takže já s ní můžu... Ah, shit, já jsem chtěl naběhnout. Oh, za jedno kolo. No jo, ale to netrefí tam toho. Za dvě kola. Ten je schovaný. 40 evasion. Jestli zbývají už jen 4 snipři, tak je to pohra 3. Pokud se nepletu budou. Jo. Nevím, tu uvidíme, co bude uvnitř, jo, ještě. Kurňa, proč to nemůžeš vzít za jednu akci? Ať je zneviditelným, když tak. No, vidíme. Aha, ono to nezabije oba. Buď můžu zabít jednoho. A jednoho docela dobře zranit. A nebo dva úplně jako dost zranit. A nebo jednoho zabít, aha. Tohle spíš zabijeme, ne? Tohle spíš trefíme. Jo, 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 takže zabijeme tohle, tohle zraníme. To by šlo. No ještě ho to... on ztratil Hunkard, výborně. S tebou to pak dokončíme, holka. S tím, že... Mě by zajímalo... Jakou budeš mít šanci trefit tamhle toho šmejda?
Pravděpodobně ne příliš velkou. 70%. Zkus to. Joj. Mlask. Mlask. A zkus dorazit tohle. That's the lot. But the grubs will be back. Let's get those files. Yeah, if there are files to get. Heads up! Locust activity! Standing by. Solid copy. Tak. Ours now. Jo, naše. Dvě bedny. Dvě fialové máme. Zatím nevíme, co dál. Okay. Talk to me. Orders? Copy. There's the storehouse. Let's have a look around. That file better be there. If Sid sent us out here for nothing, he's losing his other eye. Začíná to být pro tebe trochu Resident Sleeper. No jako přemýšlel jsem, že zvednu obtížnost, ale... Víš co, já nechci pak skončit v tom takový tý spirále typu objeví se nějaká hardcore mise prostě, kterou nebudu dávat a budu ji tady 10x opakovat. A vzhledem k tomu, že ty videa jdou na YouTube a jsou rozkouskovaný na díly, tak by bylo docela jako pitomý, aby si ty lidi na YouTube třeba dívali 6 dílů v řadě na jednu misi, kterou opakuju. Mě jako upřímně nejde ani tak o tu obtížnost, jako spíš jenom si projít tu hru a ten příběh a nazdar. Takže, jo, jako kdybych to čistě jenom streamoval s tím, že jako na YouTube peču a nic tam dávat nebudu, tak nebo měl ten čas to editovat všechno, tak jako proč ne, tak budu hrát na nějakou těžkou obtížnost a klidně strávím 6 hodin u jedné mise, jako. Když to ty hele, jako problém je, že lidi na to nebaví koukat ani když to hrajou, jako, teď je tady 23 lidí, ale na první 3 streamy tu bylo 9 lidí, no tak jako. Co si myslíš, že se stane, když budu opakovat 10x jednu misi, no, to ty lidi moc nebaví, že jo. Takže si musíme dostat sem. Jo. Čau, Jardo. Vítej. Tady jsou dveře? Ne, ale je tam v okno. Zadme voxy. Můžu hodit už vocat? Nemůžu. Můžu si tak hodit maximálně pod nohy. Dobrá. Aha. Jo, počkej, my tady vidíme na něj. Ale nemám na to akci. Jak to obchází? Ježiš, já mám jí. Počkej, to vidím skrz. Tady je takový okno. Skrz tohle vidím. Jo, dobrý. No nic, tak jedem dál. Na YouTube jsem se před hodinou díval a díval jsem se, že trpaslíci jsou tak populární. Jaký trpaslíci? Jako Warhammer trpaslíci, nebo? Tak stále lidi nahánějí Valorant, takže asi tak, ale chápu. Jo, no tak ale to už opadlo, jako celkově ty lidi... Nebo skoro nikdo to tady nestreamuje, že... Oh, počkej, těch je víc, aha. Skoro nikdo nestreamuje... Schválně, kolik lidí streamuje Gears Tactics dneska? 2 jsme. Okay. A nebylo nás víc než 4. Z Čechů, takže... Nevím, z jakého důvodu ta hra... není najednou, není jako tak... zajímavá.
Stellaris trpaslíci. Ty mají docela slabou sledovanost teda. Ale to je, nebo slabou no, jako Stellaris slabou. To je normální sledovanost pro Stellaris. Ne víc jak 100 diváků. Ty jeli to. Jsi hrál Stellaris? Hele, já jsem zkoušel teďka na tom novém počítači ten save za ty trpaslíky, za ty Sildořany. V domění, jakože to pojede samozřejmě líp, když mám jako o třídu lepší procesor a o grafice nemluvě, i když na grafice nezáleží, to výpočty se stará procesor, že jo, tam. No, jede to o pár FPS líp, no, ale seká se to jako kráva furt stejně, takže... A pak jsou to lidi, kteří by říkají, že jim to jede jako perfektně, tak já nevím, jako kde je zakopaný pes, že jo. A to mají třeba mnohem horší sestavy. Ale další bedno. Já nevím, jestli má smysl tam vyčuhovat. Protože tyhle všichni chcípnou na tu minu a tenhle po mně bude střílet. Já tady nevidím, jak se to furt schovává, ta stěna, jak to tam vypadá. Jedno obrovský okno, to když se schovám semhle, tady bych měl být krytej, ne? Jo, hezky, jak se plazila, to je super. Nastav si Overwatch tady na ten vchod. Výborně. Oh, on do toho vleze, ne? Ne, škoda. Podněte si někdo. Oh, achievement. Check out the big brain on bread. Okay. Tak sniperka dostane novou šanci. 90%. Luxus. A 76%, 93 crit chance. Zkus to na 100%. Yes. Dobrá, to je všechno? Nebo tady ještě někdo zbývá. To nenapsalo, že bojiště je clear, že jo? Setting up a perimeter. Scout on standby. Aha. Got eyes on the target. Yep. Tak to zkusíme takhle 34%. Jo, proč ne? No, zvládne sniperka pak, anebo s tou brokou. Ne, to úplně jinam. To zvládne Nicole. Oh, jo, takhle nás nutěj. Ježíš, tam je ten půjde pomalu. Hele, Blitz dostal APčko. To je, co jsem vždycky chtěl s tím scoutem dělat, je přesunout se co nejvíc jako k nepřátelům, co nejblíž, ne nějak jako úplně super extra, ale prostě nějak blíž. A z neviditelnice a pak je rozstřílet brokovnicí. Případně jim tam hodit minu a nazdar. Taký masný flek po něm zbyl, no. Tak. Hotovo, my si to končíme. Gabe, you need to read this.
Tam dají důležitý dialog v takový zrovna situaci. Okay. Dobrý, 3 epic bedničky, 1 rare a máme 20 health boty a self repair? Bude video? Bude asi video, to je příběh, vám se vždycky bývají videa potom. Ne? Jo. Interesting reading. Zajímavé čtení. What are you gonna do? Rattled the skeletons in Čau, the Honzo. Closet. Vítej. Cože s kostlivcem ve skříni? Something to report, Diaz. New hope. Excuse me. New hope. Sid's Dobrá epizoda. První epizoda. Teda čtvrtá epizoda technicky za to. I'm afraid not. What are your current coordinates? Asked you to deal with Major Redburn, you haven't. Jo. Raven to arrest him and bring your reinforcements. To bych asi neříkal, kde jsem. Well, it's about goddamn time. Co ti bude bojovat kogové proti kogům? Coordinates sent. Dispatching the Raven now. Oni se nás pokusí zabít. This has been a difficult mission. Aha. For all of us. Aha. Buď mu poslal úplně jiný koordináty. Why the hell did you tell him where we are? He's going to send some kill squad. Prescott can send whoever he wants. By the time they land on that mountaintop, we'll be gone. Aha. Oh, you're sneakier than you look. No more cog bullshit. Get everyone ready to head. To já jsem si říkal, že bych spíš prve poslal bombardování než jednotku. Don't say I didn't warn you. Well, Prescott thinks we're dead. Good. One less distraction while we get back to the mission. Okay. Killing Ukon. Oh, really? And how are we gonna do that? His healing. I can turn it off. Ooh. Má to vypínač. Lečivá schopnost. Well, yeah. Wasn't trying to kill him before. Spill it. Ukon's turbocharging his healing, right? Well, at New Hope, the docs had a dirty trick called cytostatic gas. Ooh, completely jams up the healing process. I know how to make it. And you can weaponize it. You trust this mustache with legs after what he pulled? You got a better plan? Věříš tomuhle knírku s nohama? Ukon dies. Full stop. You want to throw a truth parade in Afira? Do it on your own time. You know we're never going back to Afira. Bylo by zajímavé, ale kdybychom bojovali proti vlastním, taky zajímavý zvrat. A taková svěží změna boje a bojiště. No more warning shots. Ale ten jeho okay. Knír je epický. Let's get to work. Protože tady je to v opačně, že vždycky ta lepší kejsa byla za ten hlavní úkol, ale tady je za vedlejší. If you want to fresh supply, dig in near crates. Jasně, ok. Tak jindy no, Tohle je pro dva no, to je pitomý právě. Potřebuji to nejlepší. Keep those supplies safe from the locust.
Kurňa, ve dvou jsem to ještě nehrál tohle, ale... Dobrý, no. Changing position. Reporting in. Let's see what they got. Co to? Aha, to jsou ty granát. Vypadá to, že terén je zrcadlovej. Vypadá to, že to je zrcadlový, hele, takže to asi jedno. Pravděpodobně zde, tady se může víc krýt. Možná tady takový užší cestičky asi. Taky víc otevřený. Zůstaneš napravo uši. Kudy, já bych potřeboval, abyste se hejbali po dvou a ne po třech, ale budíš. Nikam to. Dobrý, no. Byla tam jedna bedna vzadu, myslím, že fialová, ale... tady je mimochodem teda jako tohle ještě, ale to nevím, jak využiju. 2, 4, 6, 8, 10, 11, těch musíme udělat. Tady myslím, že nikdo se nevysadil, že jo, na téhle straně. Kudy, jak se tam dostaneme? Tady? To bude lepší tady asi. Tady se dá možná docela jako to, jenže jde o to, já musím být v tom kruhu. To je ten problém. Ajajajaj. Já musím být v tom kruhu, abych... nejdu zničili. Gabe must survive. Kdo by místo něj řídil s tým? Jo, je mi to došlo. Hele, pozdě, ale přece. Tam podal tady tohodle. Tak, ušáků. Na něho nevidíš, to je docela velká zrada. A na tohle máš 80%, to je dobrý. Nepoužijem něco? Nevím, jestli to má cenu plýtvat, ale 3 kola cooldown je poměrně málo a říkám si, že to rychle zase obnovíš. A jo, zkusíme to. Výborně. Paráda. Akci jsme získali další. Nabil si. Já tě možná můžu tě přesunout, aby se zastřelil za jednu akci. Ty krása, možná. 68%. Ha. Tak buď ty dvě poslední akce můžeme spotřebovat s tím, že ho možná... Jo, ty máš jenom 15% kritický zásah. Aha, já vím, ale já ho nezabiju. Víš co, to je problém. Ty máš jenom 15% kritický zásah. Kdybys měl víc, tak jo. Ale s 15% to je slabý. Toho nezabiju. A tím si pak dohrál už. Takže on po tobě půjde a no jak to? No tady to ukazuje. Tohle mu seberu. Takže takto. Takže pravděpodobně tohle, ale to je 5 kol cooldown. Takže to vyzkoušíme normálně. Stejně ho nezabiju. Nevadí. Overwatch. Jakmile se hne. Já to nechci dávat úplně takhle, protože to je nižší šance, že... ještě procentuální šance, tak to dáme takhle. Uvidíme, jestli to půjde. Nebo jestli bude, že rovnou střílet.
Aha. Vedle. OK. Oh, druhej. Aha, už si máš to těžší. Koukám. Jo, bo dost těžší. Shit. Ale ty máš granáty aspoň. Gabe granáty nemá. Možná budu muset vybrat jiný jednotky do týmu. Wow, druhou. Mimochodem, jestli ztratím ještě jednu, tak to ne, tak to... Tak nevyhraju. Nebo ještě jednu, no, ještě jednu můžu ztratit. Ale pak už nevyhraju. Co se stane, pokud umře hlavní postava během mise? No asi musíš misi opakovat. Ne, uši, proč za dvě akce? Proč ne za jednu akci? To asi nezabiješ pistolkou, že jo, nezabiješ. Ten kritický zásah je tady. Tak nic, je tady omezení na maximální počet nábojů na misi, nebo můžeš přebíjet do aleluja. Jsou tu special zbraně, třeba z něho padá. Hau. Z něho spadne ta zbraň, kterou může už i pak použít, a ta má 3 náboje. A jakmile vystřelíš, tak konec. Tady padla zrovna, tam je vidět zatím. Dneska opět žijeme. Jo, tady padla ta zbraň, takže to já můžu vzít. A hele, už ji přebyl. Autoloader funguje, ty krásy, to je dobrý. Ušel. Kurňa. Já potřebuju tu akci, ale. Haha, já potřebuju tu akci. Já chci zabít pistolí, ale nevím, jestli ho tady zabijeme pistolí. No, tak jo, tak to zkusíme, no. Jde 85% šance. Tak. Výborně, dobrý, super. Super. Já bych ho dorazil. Jenže... Ne. Půjdeme sem. Už má teďka tu zbraň, což bude docela... Jo, oni na mě jdou z obou stran, to je výborný. Jeden sem, konečně začneme sbírat to. Tady jsou dva, což je docela hnus. Problém je, že tenhle je horší v tom smyslu, že... Vybuchnem. Takže já spíš nastavím Overwatch na něj. No, uvidíme. Už je tam ve velmi špatný pozici. Jo, a ještě mu nasadějí Overwatch. Uši. On jde první. Já myslím, že první půjde ten ticker. Ne, to je hnus. A přijdeme o zásobu. Jesus. Sam. Zabít. Výborně, teď bych potřeboval jednu akci navíc, ale tu nemáme. Uši, ty se zkus přesunout, já vím, že po tobě bude střílet, já vím, že to bude bolet, ale přesuň se sem. Au. A
máme high power shot na tohle. 55% šance, na tohle 90% šance. Dej to tam. Dva za jednoho. Takže nevím zabít dva cápky jedním nábojem. Jo, hele. Když jdou oba z různých úhlů, tak ne, no. Tak. By bylo tohle. A teďka je otázka. Zabiju tohle z 10% šance asi úplně ne. Takže budu po něm střílet, teda nastavím Overwatch, anebo vyléčíme se všichni najednou. Asi příští kolo se vyléčíme, tak nastavíme Overwatch pravděpodobně sem. Protože nevím, ze kterého směru on půjde. Au, další, A další. Je, on ho netrefil. A další výsadek, no oho, uši, haha. Co to je? Jo, to jsou ty disciples, okej. Okay. Kolik toho máme? Málo. Jestli nám bude stačit už jenom jedna. Nebude stačit. 2, 4, 6, 7. Když dostaneme 2, tak nám budou, tak budeme potřebovat ještě 5. A tady zbývají 4. Takže ještě 2 kola musíme setrvat na obou pozicích. A pak se můžeme stáhnout na jednu, na tuhle konkrétně, protože tady je víc bodů. OK. 52% šance, nebo to nechat na Overwatchi? Necháme to na Overwatchi, to znamená, my se vyhýlujeme. Tak. Group heal. A Overwatch půjde na kratší vzdálenost. Ač má větší procentuální šanci potom. Jo, jenže on může buď to takhle a ta levá strana je čárkovaná, takže tam je menší šance, že se trefí. Nebo takhle. Pravděpodobně půjde z téhle strany. Okay. Tak, sniper s granátometem. No, tady je další granátomet, takže... Ne, ona nemůže trefit, jako fakt. Počkej, tam to bylo. Tam byla lebka. Já vím, že tam byla lebka. Já si snížím citlivost myši úplně na minimum. Yes. Okay. Tak. Teď nám tady zbyly tyhle z ty hnusáci. A s těma hnusáci, tam jsou další hnusáci. Máš dvě akce uši. Co uděláš? S jednou můžeš jít pro tohle. A s jednou můžeš jít sem. A jeden náboj. No, spíš bereš zase tuhle zbraň. Bum. O to jsme přišli, ale přesuneme se sem. S tím granátometem stejně nemůžeme dát Overwatch, takže to je jedno. Ale potřebuješ to mít proti těm parchantům. Ty ti budou dávat Overwatch a budou krytý. Výborně. OK, ten je docela nepříjemný, protože toho nemám. Blíž k sobě vyš, mejdi. Ještě jedno kolo musíme zůstat na pozicích, pak se můžeme stáhnout sem. Uši. Z těch schodů se to... Tohle je dobrý. Ale tyhle nesejmeme. A to nevadí, ty mě stejně neohrozejí takovýhle dálky. Takže já bych to viděl. Jeden granát, druhý granát. A teď je otázka, jestli chci ještě třetí granát, anebo se pokusíme odhodíme tu zbraň a zabijeme tohodle, pravděpodobně. Tak, jeden granát. That's two down.
Jo, počkej, my to musíme dělat těma Overwatchema, fuck. Jsem úplně zapomněl. Kurňa, to bych nedal, ale s tímhle, co mám. Tak nic, tak to zkusíme teďka Overwatchema, no. Tyhle načneme. To je hezký. Dobrý. A odhodíme zbraň. Problém je, že snajperkou máš, ale jo, máš dobrou šanci, tak snajperku dáš sem. Overwatch. Čau, Zreli. Dobrá. Hleď se, kolik to vyjde na akcí? To vyjde moc, to je moc akcí, okej. Okay. Co takhle se přesunout, kolik je to šance? 62. Přesunout sem. A teda ho pokrýt tou Overwatchí. Když se přesunou, to je potřeba jít blíž. O něco málo. Aby mi nezrušili Overwatch, ale to je ten problém. Výborně, toho jsme zabili. Vedle. Oh, ze zadu. Ajajaj. OK. Myslím, že těch cílů na Overwatch bude ještě dost. Takže odsaď můžeme zmizet a můžeme se přesunout semhle. Tady mám zbývají 3 bodíky. Potřebujeme 3 bodíky. Ovšem na druhou stranu já nemám úplně důvod, proč odsaď odcházet. Takže nastavíme Overwatch na tyhle šmejdy. A ty musíš tohle... Aha. Ty musíš tohle dorazit. Bohužel. A tady se pokusit přežít s jednou akcí. A ty eliminace se ale nepočítají, nebo počítají se? Za... Ty jsme měli 5, 4, 3, 2. Ne? Jako odpočet. Jo, 2. Ok, dobrý, počítá se. Počítají se, když jsou dole. Otázka, jestli chci jít spíš semhle asi. Ty když použiješ Overwatch na poslední náboj, tak to automaticky dobije. Hele, úplně nemám přehled, co už která postava umí, vzhledem k tomu, že těch modifikátorů je tam tolik a hraju to takhle obden. Tak si to fakt nepamatuju, co kdo umí. A jak přepínám mezi tou Mikaelou a tebou, tak... Hele, tady jsme to vyčerpali. Takže fakt nevím už, kdo co umí, kdo co neumí. Já přemýšlím, jestli chci dorazit a mít akci navíc, ale asi jo. Jo. Aspoň jednoho dorazíme. Jo, počkej, tam je ten plyn. A to je jedno. To je na kolo nebo na dvě. To než tam dojde on. Na dvě kola, no. Dobrý. A jdeme. Pokud jsi legendárku, tak nesmíš dokončit misi. Nesmím dokončit misi. Jak jako nesmím dokončit misi? Proč jdou po mně? Jo, po uši. Jo, asi tak nějak, Izraeli. Mission complete. Jo, takhle jsi to myslel. Okej. Okay. Tak to jsi měl napsat možná líp. Vidíš to, já nevěděl, že už mám poslední supply. Tak tím.